Co se tady sakra děje? Vstávej! Vypadněte z mýho trávníku. Poslyš, dětku, nechtěj mě nasrát. Slyšeli jste mě? Řekl jsem, vypadněte. To by asi hrabe. Zalez do baráku. Jo, zalezu do baráku, ale napřed ti ustřelím palici. A pak usnu jako mimino. To se můžeš vsadit. Takový sráče, jako jste, by jsme v Koreji skládali pěkně na sebe. Místo pytlu s pískem. Amatéři vyjebaný, vole.